Dobrý den, tady je Terminator T101CZ. A vítám vás u svého prvního natáčení z Voltu. A co se mě týká, každý si furt stěžuje na jednu věc. Na průbojnost granátů, že to není takový, jaká je uvedena. U explozivního uvádějí tady u toho maximální průbojnost 18 až 30 mm. A oni jsou prostě navstykaný, že jim to neprobije tolik, kolik je uvedeno. No. Tak asi takhle si dám první bitu a mezi tím to zkusím nějak vysvětlit, jak to vlastně je. A zatím nevím, jak ten let's play pojmenuju. Myslím, že to pojmenuju, no zatím nevím. Asi to pojmenuju let's play Terminatora, protože nevím, jak bych to měl pojmenovat, no. A pokud jste si asi všimli, tak se velice omlouvám za špatnou kvalitu videa, jelikož to natáčím na mobilu, takže se přeomlouvám za nízkou kvalitu videa. A sakra mi nemůže dojít. A sakra, už jsem několikrát hrál Volt a párkrát už jsem byl i modrej. Ale sakra, proč když to začnu hrát, nikoho netrefím, no jo, nazdar, no. Slavek. Tady mám pár Čechů. Slavek. Tady někdo šije, já nevím proč. A jinak já mám nabitý explozivní, protože jak vidíte, tak jsem mezi velmi nízkýma týrama. A když vidím, jak ty tady mezi sebou šijou, tak se mi tam ani nechce dopředu moc líst. A jinak sakra nepochopím, proč se to BTčko žene sem, když stejně skončí na šrot. No. A tady ten tank mě trošku štve. Má hrozně špatnou mobilitu. Fakt by mě zajímalo, proč jsem modrej, když jsem za tu dobu, co hraju tenhle novej účet. Nechápu, proč mám to, že jsem ani jednoho spojence netrefil. To mi fakt hlava nebere. A ten tam nějak jede. Já zkusím prostě jen tak ze srandy vystřelit.